Na začátku, počátku, prý nebylo nic, až do té doby, než přišel Bůh a dal lidem, kromě všeho jiného, také slovo a jeho váhu. Ale aby slovo mělo nějaký význam, musel vytvořené bytosti naučit, jak jej používat a rozvíjet dál. Jenom Bůh věděl, jakou moc má slovo a co všechno dokáže způsobit. A protože slovo není špatné ani dobré, vlastně vždyť ani nemůže být, dokáže potěšit, pohladit, ale také ublížit. A to podle toho, jak bylo slovo použito. No, to už vždycky záleží pouze na lidech. Celebrity, to je skvělý název, moc se nám líbí.
ostatní se mnou souhlasí. A proto jsem vůdce této společnosti já a ne ty. A zatím to pořád nemusím vysvětlovat. Tak se mi to líbí. No, to se ještě uvidí. Pořád samá slova, slůvka, slovíčkaření. Keci. Keci v kleci. Já se ptám, kde je tady význam názvu celebrity. Nikdo mi to zatím neřekl. Ale hlavní je, že máme hlavu. A to už je prý moudro. Hej přátelé, pojďme. Určuj směr, kudy půjdeme. Třeba tudy. Nebo tudy. Takže kudy tudy znudy? No tudy. Vždyť to říkám, prostě jdeme. Kavelčičky a podičky, a to je přece super.
a my jsme volili nějakého našeho vedoucího, ale ty... Je to jedno. A je hezký. Samozřejmě. To jsou ale hloupé řeči. Myslíš si, že takhle budeš v životě spokojená? Ticho! Už jste někdy slyšeli, co je to láska? To je srdce, bolest, utišení. To je lásky, studna, naplnění. To není jenom fyzično. To je hlavně duchovno. Lidé milí, lení, příjemní, proč se bát, proč si lásku odpírat, když ji společně můžeme vítat a šířit ji dál. Láska je pravda a pravda je láska. Zkusme ji pochopit a v míru s ní žít. Náš vedoucí, no, zaslouží si lásku stejně jako my, a kromě toho ho hlídá jeho anděl, tak jako každého z nás. Celebrity jsou předchůdci opravdových celebrit. Když miluješ, nechybí ti potrava, nechybí ti nic. Tak to tedy ne. Láska je zajisté krásná věc, ale neoživí tě. To já bych chtěl tančit jen, tančit noc i den. S ním o září reflektorů a nekonečné slávě, která spolu přináší spoustu peněz a obdivu. Je tak člověk může být úspěšný a žít jako pán. Po boku svých věrných obdivovatelů. Ach, to je krásná představa. No a nám nic jiného nezajímá, jaký vedoucí, co nebo kdo to je. Celebrity dobrý, ale počkám si na oslovení celebrity, respektive celebrita před mým jménem. A to nebude dlouho trvat. No to já si užívám mládí, dávám přednost zábavě a radovánkám. Obklopuji se společností, kde mám plno přátel. Vždy si užívám oslav, jako by byly na můj počest a tvářím se, že je to významný den. Pouze pro mě. Za vším si stojím a nikým si svá křídla spoutat nedám. A nedovolím, aby mě někdo překročil. Protože vítěz jsem ve všem pouze já. No a že na to mám. Vedoucí je dobrý. Protože to všechno musí dělat sám. Ale až se to utopí, tak já ho překročím. Celebrity dobrý, ale taky se už těším na oslovení celebrita před mým jménem. Ale to nebude tak dlouho trvat. A hlavně, když budou večírky, no, tak bych to viděla dál. Koukám, že se ti morálka tvé společnosti nějak rozpadá. Ale myslím si, hlavně, co je to morálka? Slyším poprvé, nevím, co to je. A hlavně mě to uráží. Jsme svobodné společenství, všichni mě volili. A každý si tu může dělat a mít svůj názor, jaký jenom chce. No, mělo to v podstatě jedno, já jsem spokojený, že jsem vedoucí. Já taky nevím, co je to morálka. Dříve jsem to slovo slýchával často. No ale teď nějak vymizelo. No nic. Dělej, jak ty sám uznáš za vhodné. Stejně na má slova jednou dojde. Protože rozený vedoucí jsem já. Máš problém? Pomůžu ti ho vyřešit. Raději si dívej na svoje chyby, nestarej se o mě a poslouchej jak hodiny. O, já nerozumím od tebe. Mám zdravý rozum a smysl pro vědomí jeden. Přerostlý. Dobrá. Tak počkej. Každý z vás máte pravdu. Jak moc to řešíte? Tož pak se musíte jenom přijít. Zajisté byste tak udělat nějaký kompromis. A když budeme spolu všichni dobře vycházet, najdeme společné řešení. Chcete mít nohy na zemi a zachovat si racionální myšlení. Hlavně se nehádejte. S
slunce v duši. Mně se třeba celebrity moc líbí. Je to daleko lepší než celebrity. Pravdu má tato dívka. Pokud se budeme jenom přijít, tak nikdy nedosáhneme klidného společenství, které má mít jeden cíl. Ale na druhou stranu, rozpory třídy nesou. No tak snad ano. Na vašem názoru, drahouškové, zas tak moc nesejde. Proto jsem tak dlouho vedoucí. A co budeme dělat teď? Budeme pokračovat dál a ještě si do kroku zatančíme. Bože, vy jste tak přízemní. Pořád jste stejné kroky a pohyby. Víte, co chci já? Akci a nové skvělé rytmické pohyby. Děkuji. Fajn povídat. Pojďte mu já svojí zálevy. Děkuji. Děkuji. A kdo chce zůstat u našeho
stálého tance. Já! Tak je to jasné. Zůstáváme u našeho stálého tance. Já se vám opravdu, ale opravdu nepodivím, drahí kolegové. To je naše společnost. Já tady s váma nezůstanu ani minutu. Tak nebo ani! Jo, tak já to jedu. Halo. No tohle opravdu nutné. Je to sice morous, ale na druhou stranu je docela hodný. Až na ty připomínky, ale hlavně kdy najdeme dalšího člena našeho společenství, když teď Michal odešel. To by se vám hodilo, co? Ani nápad. Už mi ta jejich přetvářka nebaví. Šrodzo! Každé společenství má svá tajemství, které se snaží nějak maskovat. Tak proč toho nevyužít? Změňme přetvářku v upřímnost a uvidíme, jestli s tím vedoucí poradí, když ho to zoufalství celého pohltí. No, a kdo ho pak nahradí? Jsem sice bohatá, ale jsem bohatá dost, aby mě všichni poslouchali a koukali se na mě jako na svatý obrázek. Vždyť peníze, šperky a bohatství, to je záruka spokojenosti. Co když mě můj budoucí manžel opustí? Co když mě vymění za mladší model? Potom bych byla úplná nula, všichni mý přátelé by se ke mně otočili zády. Ne, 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 to se nesmí stát. To prostě nedovolím. Za žádnou cenu, ať ho to ani nenapadne, to by se děje. Co když je všechno jenom lež? Co když věřím v něco, co vlastně není? Opravdu všechno, co zažívám, mi posílá nějaká vyšší moc vesmíru? Nebo je to všechno jenom náhoda? Co je vlastně štěstí? Když mu člověk musí jít naproti? Existuje vůbec láska? A nebo to je jenom krátké poblouznění a potom už jenom povinnost s někým být? Stejně tak se mu ptát, co je to pravda. Stejně nikdo pravdu nechce slyšet. A názor jednotlivce se nikoho nezajímá. Raději se budu držet dál skupiny a dělat si své věci. Jenom tak mohu zvítězit. Spěch a sláva je pomývá, když ji nedocílí. Když se mé naděje a sny o veliké slávě rozplynou jako pára nad hrncem, je tu tolik talentovaných lidí, co mohou snad mají větší talent než já. Nemohu žít bez obdivu a slávy, ale to se nestane, i kdybych proto měl udělat cokoliv. S každým se dobře, je neskutečná nuda. Copak nemám vlastní vůli. Opravdu musím být to pravidlo. Tam víte, tam pláč. Proč jenom jim říci všem, jděte se bodnout? Proč urovnávat skoro někoho jiného, když mě samotné nikdo nedokáže pomoct? Už toho mám akorát tak dost. Jestli to nezměním, tak se z toho zblázním. Jsem pořád ta nejkrásnější. Dělají se mi už vrásky. Je všechno tak, jak má být. Ale co když jednou zestárnu a neudržím krok s ostatními? To potom budu muset chodit do práce, starat se o manžela a vychovávat děti. Což nebude ani trošku in. Nebudu paní svého času a nebudu mít svůj klid. Ne, to se opravdu nesmí stát. Nikdy nezestárnu, ať to stojí, co to stojí. I kdybych se měla zabít, zůstanu mladá a krásná na věky. Popravdě si myslím, že by to chtělo vyměnit našeho šéfa. Ale mám to říct před ostatními, aby si jejich názor na mě nezměnil. Vidím, jak se Michala dobírají. A přitom on je pro nové změny a rozený vůdce. Myslím, že by to nějakou změnu chtělo. Ale já ten základní kámen z koudy nepoložím. Počkat.
udělá někdo jiný. Proč mě nikdo neposlouchá? Nevnímám. Jako bych tu nebyla a sama se ptám, kdo vlastně jsem a co tady dělám. Kdybych tu nebyla, nikomu by to nevadilo. A možná by to byla lepší. Nikdo nekouká na potřebu dítěte. To je samé. Nemůžeš být ticha. Dej mi pokoj. Jdi si hrát na chvíli sama. Přitom my děti chceme jenom pozornost a lásku svých rodičů. Chceme, aby nám trochu naslouchali. Nejsme jenom hračky pro zábavu vás, dospělých. Jsme také jenom lidičky, kteří chtějí, aby dospělí poslouchali naše hlásky. Jako mince, která je bez ceny, se neprokašně propadá. Nevím, zda dokážu udržet všechny pohromadě. Jsem na pokraji svých sil a opravdu netuším, kam se mám dát. Vždy musím být nad věcí, ale nikdo netuší, jak moc tak strašně tíží. Je to jako zlatá klec, která je na první pohled krásná, ale pro slavíka je to vězení. Chci být volný jako ostatní, ale má pozice mi to nedovolí. Teď musím být statečný, i když jsem opravdu zoufalý, protože na to prostě nemám. Ale zase na druhou stranu. Líbí se mi o těch lidech rozhodovat. I když špatně, ale to oni se nikdy nedozví. Tak, a když to i máme, znepokojené členy naší společnosti, tak je všechny tyto názory necháme říci pěkně nahlas. A uvidíme, co z toho vyplyne. Au! Pořádně na cestu, ty jedna chudá nulo! Co čumíš? Co do mě strkáš, ty jedna stará zlatokopko? Kdyby si neměla peníze, tak nejsi o nic moc větší nula než já. Ale to já, na rozdíl od tebe, jsem ještě mladá a krásná. Jdi už s tím vesmírem do háje? Uvědomuješ si někdy, jak lezeš všem na nervy? Jít si mimo naší domu? Mladý a plný energie, ale ve svém vnitru jsi stařec před smrtí, teď zase podívej! Možná jsem stařec před smrtí, ale na rozdíl od tebe jsem aspoň zajímavá osobnost. Což ty o sobě říci nemůžeš, ty, jeden malá hysterko, která touží po popularitě, pomoci a když to nedostane, tak je uražený a brečí jako malá holčička. To dovoluješ? Já, že jsem tam vytrtám plášť. No počkej, ty jedna blbá semetriko. Já ti vyškrám o oči. Tak se ukáž, ty jedna malá Barbie. Čuchni. Jděte se všichni vyspat. Klidně si dejte přes pusta. Jste všichni ukradený. Vy byste si měli brát z nás jistý příklad. Na rozdíl od vás se nebeme jak koně. Jenom někdy. A ty, jdi spát. Vidíš. To je to tvoje vedení. A ani název. Jsi nevystihl přesně. Teď bych volil název celé vriti. Alebo radši všechno vriti. Měl jsi pravdu. Byl jsem plný ideálu a chtěl jsem něco, co vlastně nemůže být možné. A víš, co máš teď jako dělat? Ano, už to vím. No tak se ukáž. Jsem zvědavý, jestli s tím poradíš. Ticho! Tak se sakra uklidněte! Chováte se jako idioti, kteří zapomněli, proč tvoříme naše společenství. A to, co jsem teď viděl, mě utvrdilo v tom, že jsem jako vůdce selhal. A proto předávám svoji funkci někomu, kdo naše společenství vylepší, přinese do ní moderní věci a nový řád. Oni. Konečně mám svoji vlastní společnost, o kterou jsem tak dlouho usiloval. A teď mě všichni budou poslouchat. Život je velice křehká věc.
a nikdy nevíš, kdy skončí. Protože jí přítomností. Netrap se minulostí, zapomeň na marnost a nečekej na budoucnost.